Tak bychom mohli začít třeba pejsek, Dog. štěňátko, Puppy. kočička, Cat. koťátko, Kitty. had, Snake. šnek Snail. a koník Horse. a pavouk. Spider. Ty jo. A prasátko. Pup. Jak se řekne prasátka? Pig. A jak se řekne růžový prasátko? Pink. Pig. A jak se řekne černý pavouk? Nejdřív spider. Nejdřív černý, pak pavouk. Black spider. Dobrý. Jak se řekne modrá ovečka? Jak se řekne blue? Blue. A modrá ovečka? Blue. Blue sheep. Super. A jak se řekne třeba zelený koník? Horse. Nejdřív zelený Green. a koník. Blue. Nejes u toho. Green. Kdo? Koník. Green. Green horse. Super. A jak se řekne třeba žlutá rybička? Yellow. Yellow fish. Super, paráda. A jak se řekne žlutý banán třeba? Yellow banana. Super. Nejdřív je a pak banana. Banána, ano. A jak se řekne... A teď mi napočítej do 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Super. Trošku ti nevyšly prstíky, viď? Ale to nevadí. A co ještě umíme za zvířátka? Opička, černá opička. Monkey, Nejdřív černá black, a opička. Černá opička, halo. Tak šup. black, Opička. black monkey. No tak paráda. A třeba Monkey black, růžový motýlek. Růžový. Nejdřív růžový pink, a motýlek. pink butterfly, Ty jo, super. A třeba zelená beruška. Zelená beruška. baruška. Jak se green, Green. nevím, Lay. green ladybird. Green ladybird, ano. Tak bye bye. Klukovi se narodila miminka. Klukovi. Jo. Co pak kluci rodějí miminka? A když se mu narodila, Klukovi, jo, to je spíš nějaká paní nakrátko ostříhaná, ne? ne. Tak bye bye. Dobrou. I love you. Good. Co? Nedloubej se v tom nose. Doing good. Co? Doing good. Co to je?